Roku 1845 vyhráli 2 francouzští zahradníci národní soutěž díky postupu, který vypadal jako vzdor proti přírodě. V lednu, kdy byla půda tvrdá jako kámen a mráz držel město v sevření, sklízeli čerstvá rajčata, melouny i okurky. Nepotřebovali uhlí ani plyn, stačil jim koňský hnůj, skleněné rámy a trik, který prý znali už Římané před 2000 lety. Z jejich příručky se stala bibleko pro tisíce pařížských zahradníků a díky nim jedlo téměř 1 000 000 lidí zeleninu po celý rok, a to bez jediné kapky fosilního paliva. Na záhoncích menších než dnešní zahrádka dokázala Paříž vypěstovat až 8 sklizní ročně. A pak se to během jedné generace vytratilo, vymazané z učebnic, nahrazené systémem, který počítal s tím, že budete každý rok znovu platit. Všichni jsme zvyklí slyšet, že zima znamená prázdné záhony a dovážené plody. Co když ale odpověď na udržitelné zásobování leží pohřbená v knize staré 180 let, kterou průmysl jen zapomněl citovat? Vítejte zpátky u Nature Hidden Beneath. Pokud jste tu poprvé, odkrýváme zapomenutou vědu a řemesla, která by některá odvětví nejraději nechala navždy pod zemí. Napište do komentářů, jestli jste někdy zkoušeli pěstovat v zimě. A teď pokračujme. Představte si Paříž 40. let 19. století. Dlážděné ulice, kočáry tažené koňmi, večer plynové lampy a v zákrutách uliček drobné pozemky přikryté sklem. Vypadaly jako malé vitríny s nemožným životem. I uprostřed zimy se pod rámy zelenaly listy a někde dokonce dozrávala teplomilná zelenina. Byly to zahrady pařížských maréšer, tržních zahradníků, kteří město živili z nepatrných ploch. Jeden z nich, Jean-Jacques Daverne, obhospodařoval asi 15 000 metrů čtverečních severně od města v oblasti La Chapelle. Další, Joy Moreau, měl menší zahradu přímo uvnitř hradeb. Oba pocházeli z rodin, kde se postupy předávaly po generace, často potichu, bez psaní. Až roku 1842 otevřela Královská zemědělská společnost soutěž. Nabídla 1 000 franků tomu, kdo konečně popíše intenzivní metody, díky nimž jsou pařížské zahrady proslulé. 30 let nikdo nepřišel s kompletním popisem. Moreau a Daverne se rozhodli to zkusit. 2 roky dávali dohromady všechno, co znali. Měsíční střídání kultur, přesné termíny výsevů, způsob práce s půdou, s teplem i se světlem. V roce 1844 vyhráli a o rok později vyšla jejich kniha. Daverne v témže roce zemřel, ale jeho znalost zůstala na papíře. Čísla, která popisují tehdejší systém, zní i dnes téměř neuvěřitelně. Paříž měla zhruba 1378 hektarů intenzivně obdělávané půdy, kolem 9000 pracovníků a přibližně 1700 koní. Zahrady zabíraly významnou část městského území a přesto dokázaly zásobovat jednu z největších metropolí světa čerstvou zeleninou 12 měsíců v roce. Klíč k tomu zázraku se jmenoval couche chaude, teplý záhon, horké lože. Princip byl prostý, ale provedení bylo mistrovské. Nejprve se vyhloubila jáma hluboká asi 60 až 90 cm. Do ní se naskládal čerstvý koňský hnůj promíchaný se slámou, přibližně v poměru 2 díly hnoje na 1 díl slámy. Směs se důkladně udusala a prolila vodou. Během pár dní začala pracovat. Uvnitř se zvedala teplota na 38-50, někdy i přes 60 Celsius. Nebylo to hoření, ale život, kdy miliardy mikroorganismů rozkládali organickou hmotu a teplo bylo jejich vedlejším produktem. Když první prudký nárůst polevil, přidala se nahoře vrstva kvalitní zeminy, zhruba 15 až 20 cm, a vše se přikrylo skleněnými rámy. Sklo přes den zachytávalo sluneční záření a v noci zpomalovalo únik tepla, zatímco rozklad pod povrchem dodával stabilní spodní ohřev přímo ke kořenům. Výsledek. Teplota v kořenové zóně se držela kolem 21 až 27 degree Celsius, a to bez elektřiny, bez kotle, bez plynu, i když venku padal sníh. Moderní věda jen potvrdila to, k čemu se maréšař dopracovali zkušeností. V rozkladu organické hmoty nejprve pracují mezofilní bakterie, které štěpí snadné cukry, tím ohřívají směs. Jak teplota stoupá, přebírají otěže termofilní druhy, které zvládají i extrémní podmínky. V termofilní fázi se energie uvolňuje jako teplo, na molekulární úrovni se rozkládá palivom bez plamene. A nejdůležitější je, že teplo je dodáváno přesně tam, kde ho rostliny využijí nejlépe, ke kořenům. Když se dnes mluví o sklenících, často se zmiňuje, že největší náklad je vytápění. Teplý záhon to řešil jinak.
Vytápěl jen úzký pruh půdy, nikoli celý objem vzduchu. A když jeho výkon po 2 či 3 měsících slábl, zbyl po něm poklad. Dokonale rozložený materiál, který se stal prvotřídním hnojivem pro jarní sezónu. Uzavřený cyklus. Žádný odpad, žádná faktura za energii. Tak proč to zmizelo? Ve 20. století proběhly 2 změny, které se navzájem posílily. Konec městských koní a nástup průmyslových hnojiv. Jakmile se rozšířily traktory a spalovací motor, začal mizet přirozený zdroj paliva. Na němž teplé záhony stály. Ulice, kde dřív bylo hnoje až příliš, se během pár desetiletí vyčistily. Bez koní nebyl hnůj. Bez hnoje nebylo teplo a právě ve stejné době nabíralo sílu průmyslové dusíkaté hnojení. Výroba umělých hnojiv se rozjela ve velkém a zemědělství si zvyklo na nový model. Každé jaro koupit pytle, jinak bude sklizeň menší. Ekonomika byla neúprosná. Teplý záhon je investice, která se vrací sama. Na konci získáte i hnojivo. Umělé hnojivo je opak. Je to předplatné, které se obnovuje každý rok. Odborné časopisy postupně přestaly o staromódních technikách psát. Výzkum se přesunul jinam a poslední mistři stárli bez učňů. Kniha z roku 1845 se proměnila v kuriozitu a znalost, která po 3 století živila Paříž, se rozplynula v prachu archivu. Neúplně. V 70. letech se do Paříže vydal mladý americký farmář Eliot Coleman na zimní zeleninovou pouť. Našel Louise Saviera, jednoho z posledních lidí, kteří tradiční pařížské metody ještě opravdu používali. Savier je převzal od svého otce a ten zase od svého, řetěz sahal až do zlaté éry. Coleman si poznámky odvezl do Maine na 44. rovnoběžku podobnou jako má Paříž a začal experimentovat. Spojil teplé záhony s nevytápěnými foliovníky, vyzkoušel desítky odolných druhů a ukázal, že zima nemusí znamenat pauzu. Jeho knihy inspirovaly další pěstitele, od Quebecu po Normandii, a domácí zahrádkáři dnes sdílejí fotografie lednových sklizní salátu. A to je na tom nejpodivuhodnější. Funguje to dnes stejně, jako v roce 1845. Bakterie se nezměnily, fyzika se nezměnila, změnila se jen naše paměť a možná se mění znovu i ekonomika. Když v letech 2022 a 2023 v Evropě vystřelily ceny energií, mnoho skleníků omezilo provoz a některé přestaly přes zimu pěstovat úplně. Najednou se stará otázka vrátila s novou naléhavostí. Co když k zimnímu pěstování nepotřebujeme fosilní paliva? Postavit teplý záhon je jednodušší, než to zní, ale vyžaduje disciplínu. Vyberte místo na jih, dobře odvodněné, ideálně chráněné před severním větrem. Rám orientujte východ-západ, aby v zimě chytil maximum slunce. Vykopejte jámu hlubokou 60 až 90 cm. Připravte palivo, čerstvý koňský hnůj, nejlépe ne starší než 6 týdnů, smíchaný se slámou v poměru zhruba 2:1. A tady je kritické varování. Zjistěte, čím byli koně krmeni a odkud je seno. Některé perzistentní herbicidy přežijí kompostování a dokážou rostliny ničit ještě roky poté. Směs je dobré během 10 dnů 1 či 2krát přeházet, aby se prohřála rovnoměrně. Když začne stoupat pára a uvnitř se drží vysoká teplota, můžete plnit jámu do výšky 45 až 60 cm, vše pevně udusat a pořádně zalít. Nahoru dejte 15 až 20 cm kompostu nebo dobré zeminy, přikryjte sklem či čirým plastem. Stará okna ze stavebních úprav fungují výborně a vložte teploměr do půdy. Počkejte, až teplota klesne na zhruba 21 až 24 Nudingsen. Obvykle to trvá 5 až 10 dní. Pak sázejte rychlé a odolné plodiny, saláty, špenát, řetkvičky, polníček. Za slunečných dnů větrejte po otevřením rámu. Staří pařížští zahradníci říkali, že právě větrání je nejdůležitější dovednost. Chrání před plísní a přehřátím. Teplý záhon vám bude dávat užitečné teplo 2 až 3 měsíce. A když přijde jaro, to, co zůstane dole, je bohaté, tmavé hnojivo, které můžete rozprostřít na záhony. Materiál často vyjde levně, někdy téměř zadarmo, pokud máte poblíž stáj. Nejdražší bývá čas a pozornost. Ale odměna je zvláštní pocit svobody. Pěstujete uprostřed zimy ne proto, že jste zapojili další topení, ale proto, že jste znovu zapojili zapomenutou logiku. Neplýtváte odpadem, měníte ho v teplo a teplo v jídlo. Možná jsme na tu techniku nezapomněli, protože by nefungovala. Možná jsme ji zapomněli, protože fungovala až příliš dobře.
Pařížští Maréchers nebyli romantici v zástěrách, ale precizní technici. Každé ráno chodili mezi rámy a zvedali skla jen o šířku prstu, aby se vyměnil vzduch a pak je zase přiklápěli tak, aby se teplo nestratilo. V mrazivých nocích přehazovali přes sklo rohože ze slámy nebo staré pytloviny, které tlumily vyzařování. Učili se číst počasí. Ostré zimní slunce dokáže pod sklem během hodiny udělat z ledového dne malou saunu, zatímco zataženo vyžaduje trpělivost a méně větrání. Nešlo o jeden trik, ale o celý kalendář rozhodnutí, která se opakovala den co den. Jejich rámové konstrukce měly standardizované rozměry, aby se daly skládat jako stavebnice. Skla se opírala o nízké zítky, někdy z cihel, jindy z udusané hlíny. V zimě se pracovalo nízko u země, protože právě tam se drželo nejvíc tepla. Teplý záhon se často zakládal v sérii, jeden se rozjížděl, druhý byl v plné síle, třetí už chladl a čekal na jarní využití. Díky tomu mohly plynule střídat plodiny a mít vlny sklizní. Rychlé listovky dávaly první jídlo, po nich následovala teplomilnější zelenina a nakonec sazenice pro jarní pole. V nejlepších letech tak nebylo divu, že z malých ploch vytěžili 8 sklizní. Nebyla to magie, ale logistika. Dnes víme i to, proč je kořenová zóna tak zásadní. Když jsou kořeny v teple, rostlina lépe přijímá vodu a živiny, enzymy běží rychleji a růst pokračuje, i když je nad zemí chladno. Vzduch může být jen pár stupňů nad nulou, ale kořeny v 22 déšť pořád pracují. To je důvod, proč teplé záhony nepotřebují vyhřívat celý prostor. A proto jsou energeticky tak výhodné, ohřívají malý objem materiálu s vysokou tepelnou kapacitou, který teplo drží, místo aby ohřívali vzduch, který okamžitě uteče pryč. Zní to jako řešení pro minulost, jenže v minulosti k tomu existovala infrastruktura, kterou dnes nemáme. Městský hnůj jako vedlejší produkt dopravy. V 19. století byl kůň motor a hnůj jeho odpadní teplo. Když se doprava změnila, změnilo se i zemědělství. Najednou se stalo normální vyhodit organickou hmotu, odvést ji pryč a pak kupovat živiny zpátky v pytlích. Teplý záhon byl naopak lokální systém, který živiny držel doma. Nepřekvapí, že se do učebnic nehodil, nedal se snadno škálovat do jedné továrny a jedné standardní etikety. Přitom princip je univerzální. Nemusí jít jen o koňský hnůj. Tam, kde není, lze použít směs kravského hnoje s čerstvou slámou, drůbeží podestýlku v menším množství nebo bohatý kompost s vysokým podílem dusíku, pokud se správně nakrmí uhlíkem. Vždy ale platí stejné pravidlo, čerstvá, aktivní organika, správný poměr dusíku a uhlíku, vlhkost jako vyždímaná houba a dostatek kyslíku. Bez kyslíku se rozklad změní na hnilobu, teplo spadne a místo dobrého záhonu máte problém se zápachem. I proto staré návody tolik zdůrazňují udusání a zároveň přehazování. Je to jemná rovnováha. A pokud se ptáte na rajčata v lednu, ano, jde to, ale s rozumem. Teplý záhon umí vytvořit startovní podmínky pro sazenice a rané plody, ale rajče potřebuje i světlo. Pařížští zahradníci to řešili tím, že v zimě pěstovali především listy a kořeny a teplomilné druhy tlačili do období, kdy už den viditelně přibývá. Rajčata v lednu byla spíš demonstrace možností než každodenní standard. To nic nemění na pointě. Zima nemusí být hluché období, pokud umíte pracovat s teplem v půdě. Možná největší lekce není technická, ale kulturní. Když systém funguje, stane se neviditelným. A když zmizí, rychle uvěříme, že nikdy neexistoval. Teplé záhony nám připomínají, že udržitelnost není vždy nový vynález. Někdy je to návrat k chytré praxi, kterou jsme odložili, protože se nehodila do ekonomiky doby. Dnes, kdy se ceny energie mění ze sezóny na sezónu a doprava potravin je křehká, má smysl otevřít staré stránky a zeptat se, co ještě uměli lidé bez našeho pokroku a co z toho můžeme znovu použít, tentokrát vědomě a po svém. Pokud chcete začít v malém, udělejte mini verzi. Dřevěný rám vysoký jen 40 cm, uvnitř horká vrstva a nahoře 15 cm zeminy. I taková bedna dokáže urychlit jarní výsevy o týdny a v zimě udržet zelené listy, když záhon venku stojí. A až se budete dívat na teploměr v půdě, uvědomíte si, že nejde o žádný trik pro šílence.
Je to řízený rozklad, řízené slunce a jednoduché materiály, které máme pořád kolem sebe. Zapomenutá technika se pak najednou změní v něco samozřejmého. V nástroj, který čekal, až si na něj znovu vzpomeneme. A funguje to i u vás doma.